večer, dámy a pánové, děkuji, děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, děkuji, děkuji uctivě. Zaujalo mě, četl jsem, že má velký úspěch na TikToku, nebo kde taková paní psycholožka, která říká, že jsou tři věci, které se často opakují, když je doba neklidná, jako teď, no bodeď by nebyla, potom všem, co se děje. A že jsou takové instrukce, které lidi zavádějí, a ona, že by chtěla upozornit na tři věci, které by lidi dělat neměli, přestože se často doporučují, tak bych vám je rád řekl, abych vám taky pomohl. První je pohodlí. Prý si nemáme dělat pohodlí, protože říká, že když cítíte ten vzruch, neklid, stres, nejistotu a podobně, takže to vlastně vyvolává v těle neklid, ten pohyb, protože organismus ho potřebuje, a pohodlí působí naopak kontraproduktivně. Takže dělejte něco, ale rozhodně si nedělejte pohodlí, což teda u mě tak úplně neplatí, mě dělá pohodlí velmi dobře, ale to neplatí pro každého. Druhá věc je komfort. Ona říká, ten komfort je něco, co člověka jaksi posadí a neumožňuje mu to se rozvíjet a tak dále. A na to navazuje druhá věc, že máme tendenci všechno jako obstarat, že to je součást toho stavu, kdy jsme nejistý, nervózní, obavy, máme obavy a tak dále. Takže všechno chceme obstarat. A ona říká, časem se dostanete do fáze, že zjistíte, že většinu toho neobstaráte, nezařídíte, nezajistíte, a to vás bude deprimovat daleko víc. To s ní souhlasím, já se tomu bráním, já se nesnažím nic obstarat. To se valí samo a co přijde, to obstarám. A většinou první obstarávám ty věci, které přicházejí z loňského roku, z předloňského a tak dále. Se ozývají ty lidi a ty problémy. No a třetí věc je, kdy říká, že je velmi nebezpečný se vyhýbat těm problémům. Že nám to často radí, to já jsem taky zachytil. A ona říká, když se tomu úplně vyhýbáte a děláte to systematicky delší dobu, tak přibývá věcí, kterým se vyhýbáte, o kterých nic nevíte. Pak zjistíte, že toho hodně nevíte, a to vás neklidní hodně a na dlouhou dobu. No, to říká britská psycholožka. Švédové, ty na to mají velmi jednoduchý recept, říkají na všechno usilovný, tvrdý a náročný cvičení. Prosím vás, mě deprimuje cvičení. Takže já jsem spíš na té britské straně.